dáme ještě jednou první kopec? Chceš ještě? Ne. Jasně, a doleva, ano. Doleva, doleva, toč doleva. Doleva, doleva, doleva. Na dvojku? Troufneš si? Ne, můžeš. Ne, ten byl na jedničku právě. Bylo, ale můžeš i na dvojku. Radši na jedničku. To bude ten houpavý efekt. Ano, na dvojku už nastává ten houpavý efekt. No to mi nechce. Ten nám nedělá dobře. Ten nám nedělá dobře, proto nechodím na horské dráhy. A třeba volný pád nevadí. Mě vadí houpavý. Houpačky velký. Takové to žaludek jde nahoru, no, a potom, nebo no, on jde dolů a pak ho tlačí nahoru. Já ti zapnu závěrky s dovolením. Ano. A je vůči. Výborně. A mě nemačkat spojku a jedem. No to, a mě vadí třeba taková ta loď, víš, taková ta atrakce. Nemůžu. Trošku plyn poprosím, plyn, ještě plyn, ještě víc. Přidej trošku a dej se doleva. Ještě doleva, ještě otoč s tím lampem. Výborně. A nemačkáme nic. Ať se nám 17 minut nerozjede. Můžeme si dát dvojku. Máme si dvojku. Je tam perfektní přeřazení. Zkusíme i trojku na rovince. Zkusíme, jak to? Jak to? Na závodě s Tatrou. Tak tady už to asi otočíme. Jo? Tak natlač se co nejvíce do prd. Tak, dobrý, dobrý, promiň. A doleva, rychle doleva. Plný doleva, co nejrychleji natočit. Ano, krátila. A srovnáváme doprava, doprava, doprava. To je ono, výborně. Blížíme se do cíle. Ready. Libros. Barboro, to dáš, to vyjde. Ready, Libros. 2018. Výborný Tatra 815. Krásný zážitek. S instruktorem nic víc nemůžete přát lepšího.